Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, tohle je naše sisina, která udělala od posledního dílu obrovský pokrok, jak si můžete všimnout, protože se ohákla nově. Jo, přišli jsme na to, jak se tady šije, děkuju všem, kdo jste mi to psali do komentářů, jak na to, že potřebuju šitíčko. Přišli jsme na to společně, já si myslím, že to docela sluší, tyjo. Máme takový nějaký triko s krátkým rukávem, šortky a průzkumnickou helmu, která je velmi důležitá, protože jsme průzkumníci, takže budeme prozkoumávat. Je tady spousta nových věcí na tomhle našem malém místě. Předtím, než jsem začal nahrávat, tak jsem si to trošku prohlížel a zjistil jsem, že tohle bylo dobrý místo na dům, ale já úplně nevím, jestli chci nějak extra stavit velký dům tady. Možná jenom nějaký takový přístřešek. Upřímně řeknu, že mě to stavění tedy jako úplně nebaví a když vidím nějaký díl, kde někdo staví, tak já to prostě vypínám a jdu nikam jinam. Takže úplně moc stavit nebudeme zatím. V tomhle tom dílu bych se s vámi rád podíval na to, jak si vyrobíme mapu, protože mapa bude úplně jakoby základní věc. Potřebujeme na ní několik málo věcí. V první řadě na ní potřebujeme papír a v druhé řadě potřebujeme něco, čemu se říká tuška. Tak, já se kouknu, co my tady můžeme vyrobit z tohohle z toho. Podle mě, kdybych vzal tamhle charcoal, no jo, to by mohlo fungovat, tyjo. Tak máme volný slot, takže já tady zkusím sebrat jedno dřevěný uhlí. Tohle to jsou vlastně věci, které tady byly už předtím. Postavil jsem si milíř. A z něj můžu udělat dřevěný uhlí, jo, super. Takže v milíři můžu udělat dřevěný uhlí a nemusím těžit tamhle někde tam. To normální uhlí, který mě trvá strašně dlouho najít a potom vykopat. Takže můžeme si dělat vlastní dřevěný uhlí, ale tady tohle to už tady leželo předtím, takže se nemusíte vzrušovat. Já jsem sebral dřevěný uhlí a teďka zkusím takhle napsat tuška. Tuška, podívejte se na to, můžeme vyrobit tušku. Super. Můžeme udělat tušku. Takže jediné, co nám chybí, je papír. A na papír budeme potřebovat věc, která se jmenuje lis na papír, kterou dokonce můžeme rovnou postavit. To je zajímavý. Potřebujeme to kládu. 5 klád. Železný ingot. 10 ingotů, ty krabe. To je drahý jak belgický pralinky. Co naděláme? Potřebujeme to. Potřebujeme lis. A já se postavím někam sem. Díky moc všem vám, kdo jste mě psali, že tamhle napravo mám napsáno, jak se rotujou předměty. Díky i vám, kteří jste napsali, že mám používat mozek a nebyli jste úplně jako tak jako polite, si myslím. Ale já to beru. Je tady rotování, takže Qčko a Zko. Tím to dávám nahoru dolů, ok, to je super. A JKL. Ok, dobře, tak tím můžu jako zarotovat takhle po všech možných osách. Co dělá Elko? Jo, to je takhle, dobře. Takže kam si dáme náš nový list na papír? Mohli bychom dát tady sem, takhle trošinku spustit. Takhle. Tak jako, třeba. A toto je náš list na papír, super. Asi bychom mohli postavit další, ale jeden nám myslím si stačí. No možná není úplně jako v řadě, ale to nevadí. Každopádně pro ty z vás, já jsem hodně pracoval jakoby mimo natáčení, takže mám tady takhle truhlu, do které budu dávat oblečení v tuhle chvíli. 9 slotů, to je docela dobrý, je to lepší než 6 tady u toho sudu a takový. Ne, sud má taky 9. Bedna má 6. Krabice. Krabice má 6, krabice je malá. Takže to je super. Mám tady kolovrátek, ve kterým spřádám přízy a dělám to zelnu, protože jsem zjistil, že tady se dá teda jakoby dělat z bavlny, kterou nemáme. Tady na tom ostrově není bavlna, ani jedna jediná. Vím to, protože jsem tady běhal docela dlouho. Dá se dělat zelnu, kterého je tady plno, naštěstí dokonce malou zahrádku lnovou. Zahrádku na len. A pak se dá dělat z lístku agáve. Agávy jsem tady ještě neviděl, si myslím. Možná jsem někde na nějakém jednom ostrově, nejsem si jistý. Každopádně tady pracujeme s selnem. A tady vidíte moji lnovou zahrádku. Tady mám takhle zahrádku na aloe, takže můžeme vyrábět potom obvazy, které, jak jsem zjistil, budeme potřebovat asi víc, než by mě bylo milo, ale co naděláme. Zpět k naší mapě. Máme tady list na papír a do listu na papír, když se na něj kliknu, tak do něj potřebujeme dát něco jako drť dřevěnou. Wooden pulp se to jmenuje, nevím, jak to vypadá jakoby takhle. A já nevím, skoro se mi zdá, jasně, koukni, ne, to je maniok.
Potřeba to nějaký kuchařský stanoviště, jak jsem vyčetl. Podívejte, tady je dřevěná drť, to můžeme vyrobit. Takže takhle, jasně, z dřevěných kousků, já tady vezmu vše. A vyrobíme si jednu dřevěnou drť, zkusíme to. Možná to nebude stačit a my nehoříme a to je špatně. Takže vezmeme si dřevěný uhlí a přiložíme, pardon. Jo, já se musím vybavit, rozumím. Inventář, tady dřevěný uhlí, tady je normální uhlí, takže uhlí vybavíme, nakrmíme. A teď si vezmeme samozřejmě zase škrtátko, protože bez toho si ani neškrtneme. A zapálíme. Tak, už nám to hoří. Teď v tom z tu chvíli už by se nám měla vyrábět dřevěná drť. Neboli wooden pulp. Super. To je jedna velmi důležitá věc, kterou jsme potřebovali udělat. Pak si tady vezmeme tu drť, dáme do lisu. Zkombinujeme to s tuškou, kterou vyrobíme teď. Doufám. Tuška. Vyrobit. A super, máme v inventáři tušku. Ale my tam nebudeme mít vůbec žádný volný místo, takže já to ještě takhle jako zapnu tady tohle truhlu a nasypu do ní to oblečení. Šitičko, příze nepotřebuje, máme tady teda, ano tak, tady tohle tu sukni strávy, ještě nějaké oblečení, ještě takhle filtrujeme, nic, nemáme tady nic, ok, dobře. Kam bychom ještě mohli odlejt nějaký věci, máme tady len, teoreticky bychom mohli tady posklízet nějaký len. A začít si spřádat další přízy. Jsem jako fakt teďka začal tlout do svého kolovrátku, jo. To jsem úplně nechtěl. Tak, vyrobit, super, to by nám mělo uvolnit zase trošinku místa v inventáři. A jasně, už máme dva volné sloty. Máme tady pírka, 114 pírek, jo, pane, jo. Bychom si možná mohli přestat sbírat. Máme tady brambor. Co kdybychom si opekli brambor, protože za chvilinku budeme mít určitě hlad. Tak si opečme, to je dřevěná drť, jedenkrát si uděláme brambor, pečený brambor, vydrobit. A máme tady naši dřevěnou drť. A teď se podíváme, kolik ty dřevěný drti budeme potřebovat tady sem. 10. 10 dřevěný drti na 10 listů papíru. Tak to je trošku víc, než jsme si mysleli, ale okej, to nevadí. Máme tady dost dřevěných kousků, takže 3, to je 4. A dřevěná drť? Co to děje? Možná budu muset tady někam zaběhnout. Pokácet nějaký strom. To sekira to, co máme, je to krumpáč. Potřebujeme sekiru tady. Zkusím pokácet nějaký strom, to jsme bez tak dlouho nedělali. A budeme to potřebovat teďka, protože budeme přece jenom asi trošinku stavět. Aspoň nějakou střechotně nás neprší. Já bych rád vyrobil, nevím, jsem to říkal posledně, možná, že jo, takové jako, víte co, když prostě domorodci v tropickém lese jdou někam jako na výpravu, tak si na noc, aby nesežrali ti pavouci a hadi a takovýhle věci, tak si vyrobí takový přístřešek, který má zároveň, sakra, jsem nechtěl, který má zároveň podlážku, tak něco na ten způsob bych si chtěl postavit a doufám, že se mi to povede. Jinak jakoby těch věcí, už jsem to možná taky říkal posledně, je tady poslední opravdu velké množství. Mluvil jsem o té facebookové skupině, díval jsem se, že někteří jste se k ní přidali, to je super, tyjo. Bude nás víc, nebude se bát velká nic. Co to bylo? Bylo to jako lejno? Semeno jehličnatého stromu, to je jedlová šiška. Klacek můžeme vzít. Co je tohle, tady kůra se přilepila na keřík, tyjo. Nedostatek místa v inventáři, děkuji. Co s tím budeme dělat? Pryskyřici si můžu vzít. Budu si muset vyrobit nějaký uložený prostor. Asi vyrobím ještě jednu tu truhlu. To mě přijde jako rozumný, protože truhla je docela dobrá. Vydá se do ní hodně věcí. Co kdybychom tu truhlu zkusili jako postavit tady na tu vrchní? Já to, moment, vydržte, jo? Truhla? Ne, to je triko. Nemůžeme, nemáme prkna. A máme v inventáři nějaký prkna. Máme, takže já zkusím vyrobit prkno. Chybí nám jedno jediný. A můžeme vyrobit docela hodně, takže to je v pohodě. A teďka truhla. Postavit. Tak, a co jako když tady máme teda to obrovský, úžasný Q a Z. Tak já to jako můžu posouvat, ale nikam to nepostavím. Dobře, to nevadí. Uděláme to tak, že tady, dozadu, vedle, do boku. Možná sem, takhle sem zkusíme dát truhlu. Takže stavím truhlu, trošku ji zvedneme, mandle.
Nejde postavit truhla. Proč nejde postavit truhla? Je to moc blízko, je to moc daleko. Tak, teďka postavíme truhlu. Super. Já nechci... Tak, výborně. A z inventáře tam dáme nějaký věci, které teďka nepotřebujeme úplně. Takže můžeme tam dát kamenný moždíř. Ten... Toho se můžeme zbavit takhle. Tady tu přízi tam dáme. Šikíčko, který je použitý. Ještě kdybych neklikal dvakrát, tak by to bylo mnohem lepší. A tady ten tam dáme. Věci na výrobu si necháme. Věci jako opuncie, ananas, meloun, pouštní meloun, další pouštní meloun, banán a víc místa nemáme. Ale to by mělo stačit, takže v pohodě. Zaběhneme si sem. Vezmeme si tu kůru, která tady někde by měla být. Tady kůra. Takhle. Pořád se tam drží. Fouká vítr, ale kůra se drží. Vezmu si do ruky tady tyhle ty šišky, co máme. A předpokládám, že... Jo, si zasadit, jasně. Já jsem se blbě koukal. Zasadíme. A tady jsem. Máme zasazeno. Super. Tady nám prostou další stromy, který pak můžeme kácet a můžeme použít na výrobu vlastně toho našeho přístřešku. A já se kouknu, jak to vypadá teďka s naší dřevěnou drtí. Měli bychom mít dost teďka úlomku toho dřeva. Jo, můžeme vyrobit další dřevěnou drtí. Tak, jinak vezmeme tady všechny ty věci, které potřebujeme. Upekli jsme si brambor, tak já ho rovnou zbaštím. Sníst pečený brambor, tyjo, to vypadá, jak kdyby měla koňský koblišky v rukách. Dobře, s touto myšlenkou sníme pečené brambory. A je to hotový. Tak, kolik máme dřevěný drtě? 40. 40? Oh crap, dobře, takže to uděláme jinak. Já se to nějak jako nevšim, že my vždycky vyrobíme 10 z těch dřevěných kousků. Tak jo, dáme vyrobit papír. Lis pracuje bez paliva, bez nějaký energie, což je úplně super. Takže budeme chvilinku vyrábět papír a vrhneme se na výrobu mapy. Začínají se nám dloužit stíny, zapadá sluníčko. Máme tady postel perfektní, která je úplně perfektní samozřejmě. Tady se nám spí mnohem pohodlněji. Já teď zatím takhle vyzvednu ještě tohle na tu přízi a dám ji sem do tyhle tý bedny. Máme vyrobený papír a zkoukneme, jak je to s tou mapou teda. Jestli nám bude stačit ten jeden papír, nebo jestli jich potřebujeme víc. Takže papír, mapa. Vypadá to, že nám bude stačit jeden list papíru, což je úplně super. Dáme ho vyrobit. Mám v inventáři mapu. Tak a teď mi řekněte, jak funguje taková mapa. Otevřít mapu. Super, takže úplně automaticky nám mapuje teda to místo, kde my jsme. Já předpokládám, že když jako poběžíme dál, tak bychom měli objevovat to místo, který, nebo ten prostor, který vlastně máme před sebou. Tady je divočák, zkusíme se vyhnout zase dravcům, prostě už standardně. A vypadá to dobře, tam je vlčí kůže akorát. Jo, výborně. Tak přesně takhle se nám bude objevovat veškerá mapa, až budeme plout po moři, tak budeme mapovat i ten prostor kolem nás. Já v tom stuku bychom mohli udělat to, že si zmapujeme tady ten ostrov. Abychom viděli, kde jsme. Běhneme to kolem dokola a budeme přesně potom vědět, předpokládám. Vlčí kůže. Víte co, já to možná pozbírám tady ty pozůstatky. Já jsem bral jenom maso, protože jsem měl plný inventář, tak máme trošku prostoru. Tak já začnu brát ty vlčí kůže z těch zvířat, co jsme zabili. Objevíme si ostrov, abychom pak věděli, kde přesně máme základnu, abychom pak nebloudili a takové věci. Tak zhruba takhle vypadá obvod našeho ostrovu, ještě musíme prozkoumat i to vnitrozemí. Ta mapa je super, vypadá to, že nám to tady dokonce odhaluje ložiska těch nerostných surovin, které tady máme. Tohle nejspíš budou železné rudy, tady to vypadá na uhlí, tady tohle to budou nejspíš pazourky nebo něco na ten způsob. Super, máme další věc, která nám usnadní pohyb a která nám hlavně umožní se vrátit tady na to místo, kde máme tábořiště. Nejspíš tady jakoby není něco jako landmark, že bychom si udělali, nebo waypoint, to bylo úplně nejlepší, ale aspoň takhle prostě zapamatujeme si, kde jsme a pak se tam vrátíme. Ideální. Tak jo, takže to byla velká část našeho questu, který jsme měli na dnešek určený. No a další část je, že si teda za prvý
vymyslíme místo, kde bude stavět náš dům. Možná bychom ho mohli zkusit nějakým způsobem začít trošinku stavět. Aspoň se podívat na to, jak do toho. A potom já bych chtěl začít stavět tu velkou loď, protože to bude velká věc. Nechtěl bych se tady zase nějak úplně extra dlouho zdržovat na tomhle tom ostrově. Chtěl bych se vydat někam dál, odhalit nějaký další krásný biomy. Viděl jsem třeba jakoby polární biom s polárníma medvědema, ten by mohl být docela dobrý, si myslím. To je furt zabagovaný nějaký úplně neuvěřitelný jakoby nějaký šťovík nebo co, nechci to tady, ale co s tím nedělám. Tak, tady ještě nějaká tráva, kterou nechci, tu sebereme taky. No a tady takhle na tom kopečku by bylo pěkný, kdybychom měli ten svůj dům, že by zhlížel takhle na tu vodu, na ten přístav, kde budeme stavit tu loď. Vybavíme si lopatu, protože tady mám v inventáři někde lopatu. Určitě, nikde jsem ji tady viděl. Tady je lopata. Ne, to je šíp. Lopata. Hladík. Nechci hladík, chci lopatu. Tady je lopata, výborně, máme lopatu. A zkusíme vyrovnávat. OK, to vypadá zajímavě tohle z toho. Dobře, padá nám z toho hlína. Ale jo, tak to je docela jako pěkný, že tady uděláme nějaké takové jako rovný místo. Poškozujeme si lopatu. Má ta lopata nějaký jako durabilitu nebo něco takového? Nedotčené. OK, tak jestli má, tak asi docela dobrou, takže nebudem to nějak dramatizovat a budem prostě pracovat. Makej si, syno, makej. Nádherně rovný místo jsme si tady udělali. Trošinku nám to tady kazí takhle kopeček tady s bezinkovým keřem, ale jinak to je úplně v pohodě. Tady nahoru se nám to zvedá k našim nástrojům, přístrojům, strojům a k posteli, kterou brzy přesuneme do našeho domu. Trošku jsem se díval, jaký materiály na to všechno použít. Napadlo mě teda, že bychom mohli nejdřív udělat takovouhle konstrukci z dřevěných trámů. Minimálně tam udělat jakoby několik podpůrných sloupů. Takže já zkusím vyrobit, mám inventář. Mám tam trošku volného místa. Takže zkusíme vyrobit. Tady stavění. Dřevěný trám. A zkusíme ho vyrobit, řekněme, 4x. Potřebujeme na to jednu kládu, což není tak strašlivý. A tady máme dřevěný trámy. Já si dám do ruky a uvidíme. Tak, tohle je to slavné stavění. Všichni to znají, všichni to vědí. Chtěl bych, aby to bylo udělané takhle. Ne. Takhle. A já koukám. Jo, že teda jedinou možnost, kterou mám, že to nedá zabořit do země, to bych asi musel jakoby trošinku těžit, nebo když to udělám takhle. Jo, půjde to, opravdu to půjde. To je přesně ono, takhle trošinku, jen trošinku malinku to zvednout. Takže jeden dáme třeba tady sem. A ono se to přichytává k té mřížce, to je příjemný docela. Druhý trám dáme tady sem. Tak a teďka uděláme tak jakoby obdélník. A zkusíme to jakoby držet v té jedné úrovni, aby to nebylo úplně moc velký, protože když to bude velký, tak to nebude pěkný. Tak tady sem. A teď ten poslední, trefme se úplně pěkně. Takhle. A tady? Je to ono? Takhle jo. A takhle jsme se taky trefili, je to možný, nebo to jsme se netrefili? To asi poznáme za chvilinku, možná jsme se úplně netrefili. Ne, tady to bude chtít, já to ještě můžu vzít, jasně. Takový to odpočítávání, ten čas, který tam máme, tak to je vlastně odpočítávání toho, že když nám to dojde do nuly, ty 2 minuty, tak s tím předmětem už nepohneme, bohužel. Takže ještě jsme měli možnost to sebrat a přemístit. Za to děkuju Rorschachovi, že to práskl ve svém videu. Ne, ještě ne. Tak a zkusíme to ještě takhle. Teď už to musí být ono. Jo, teď to vypadá krásně. Tak a teďka mezi tím uděláme takovou jako, řekněme, podlášku nebo podlahu, která bude trošinku nad zemí. A přemýšlím, jestli tyhle ty... Jo, možná to uděláme takhle. Výroba, uděláme ještě 4. Postavíme je tady na tyhle ty původní. Prvně si tady musíme vzít do ruky. A to budou takový trámy, které budou úplně celý... Tak, super, jo, wow. Rozjel jsem se trošinku víc, než jsem původně chtěl, ale dobrý, přesně takhle jsem si to představoval, trošinku jsem zápasil s tím, jak to má být široký, jak to má být vysoký,
Pustil jsem se i do střechy, to jsem úplně nechtěl, ale budeme tam mít takovou pěknou slaměnou střechu. Problém je ten, že jsem na tomhle ostrově vyzbíral téměř všechnu trávu, takže ne trávu, ale seno. Tady tyhle ty bloky se dělají ze sena. Budeme muset asi na výpravu za senem, nebo já nevím, jak se to jakoby spawnuje, respawnuje, despawnuje, já nevím. Máme tady třeba nějakou suchou trávu? Máme přece jenom. Tak nejspíš... To mě možná napište dolů pod video, prosím, jestli víte někdo, jak to je s životním cyklem tady z těch věcí, těch rostlin, jestli prostě jako rostou, pak uschnou, objeví se znovu, nebo já nevím. Přijde mi, že jsem tady jakoby všechno to seno nebo ty uschlý věci vyzbíral a teď je tady zase docela dost. Pozabíl jsem plno vlků, myslel jsem si, že jsem pozabíl úplně všechny vlky, kteří tady na tom ostrově byli, ale zase se mě tady začali nějací objevovat, takže pravděpodobně tady nějaký respawn těch věcí bude. Bude tady nějaký životní cyklus. Napište mi, jak to je. Každopádně, máme v uvozovkách střechu nad hlavou. Takže máme kde spát. Brzy se pustíme do té větší lodi, kterou si postavíme. Já bych možná mohl skočit pro ten malý člun takhle přeplout sem, abychom ho tady někde zakotvili. To by mohlo být pěkný, jo. Máme vlastně mapu, takže už nebudeme tak úplně moc bloudit, což je super, si myslím. Ale... Ještě než se pustíme do lodi, tak jsem si říkal, že bychom mohli vyzkoušet vyrobit jednu věc. Viděl jsem, že tady je něco jako taková krabička na semínka, která by se mě docela hodila. Já nevím teda, kde to přesně bylo. Jídlo? Materiál asi ne. Nástroje, zbraně, tam bych to taky netipnul. Co je tohle? Tady to rozhodně není. Oblečení taky ne. Materiály a zdroje? Taky ne. To je nábytek? V nábytku by to teoreticky mohlo být. A možná, že bych to mohl jako takhle zkusit vyhledat. Dáme všechno a zkusíme sem. A to je přesně ono. Krabička na semínka a dokonce potřebuje jenom prkno a dřevěný kousky. Paráda. Tu si vyrobíme a hnedka si vybavíme. Krabička na semínka je fajn, protože do ní si můžete jakoby naskládat semínka různých věcí, které vám tady rostou. A když si... Když prostě odejdete na nějaký ostrov, kde ta věc, kterou jakoby chcete, není, tak si ji prostě můžete vypěstovat od semínka. Tady máme třeba... Ne, to není to agáve, že jo? Ne, to je klacek, teď tohle. To je vysoká tráva. Ne agáve, ale aloe vera. Já jsem si, že tady tomu můžeme teď jakoby nějak položit na zem, nebo co se s ním dělá. Jak se s ním zarába? To mě zajímalo docela. Máme tady semínko kapradiny, to nechceme. Uhlí to asi dávat nebudeme. Aloe vera. To je ta věc, která nám vlastně dělá ty silný obvazy, respektive ne silný, ale ty dobrý obvazy. A my můžeme jakoby si vypěstovat. Není úplně všude, našli jsme, máme ještě pár lístků, takže já bych si chtěl z ní udělat semínka do krabičky a odvést je potom sebou na daleký cesty, abychom si mohli vypěstovat a nemuseli hledat na těch dalších ostrovech. Jenom mě jako řekněte. Já bych čekal, že to nějak jako položím tady to, co to, ale nevypadá to. Zpátky do ruky. Control, shift, ne. Ne, prostě ne. Já to zkusím vykoumat. V inventáři máme volné místo, takže takhle rozbít, jasně. Rozbijeme aloe vera, budeme mít semínko aloe vera. A když to dám jako takhle sem třeba. Wow, ok, dobře. To je zajímavý. Takže tady ty tři tečky nejspíš znamenají, že to je otevíratelný předmět. Když na to kliknu, tak vidím obsah, takže máme tady semínko aloe vera. Znamená to, že to má jakoby, ne, to bude mít asi 10 slotů, že jo? Ne, to je na slotu 10. Že to má takhle úplně jako mrtě moc slotů na semínka, jo? To by bylo úplně perfektní. Protože já bych tam takhle mohl dát třeba ty semínka kapradiny, který asi v životě nebudeme na nic potřebovat, ale protože můžem, že jo? Možná bych ještě trošku tady ten z té aloe rozbil. Ať máme aspoň 9. Takže 6. Proč se to... To mají stejnou texturu, to je takový blbý. Takhle? Jo, super, máme 9 semínek aloe vera. Výborně, to je úplně perfektní věc, takže máme krabičku na semínka. A semínka si sebou můžeme vzít na cestu dál. Potom bychom možná měli ještě tady sebrat nějaký len. Případně, kdybychom chtěli dělat látku, tak ať máme semínka lnu, protože bůh ví, jak to bude dál. Když přijde na nějaký tropický ostrov, tam by mohla být bavlna, pouštní ostrov, taky bavlna,
nějaký sněžný biom, tam by to možná mohl být problém, jako to je možný. Takže vezmu si i len, aby bylo z čeho dělat látky. Takže další věc, kterou tady máme. Super, víte co? Zkusíme se zaměřit teďka na postavení té velké lodi, abychom se mohli podívat dál. Tady ten ostrov je pěkný, mě se tady líbí, asi tady nějakou dobu ještě budeme, ale mohli bychom se začít mapovat okolní ostrovy a začít přivážet ty dobré věci sem, to si myslím, že by mohlo být docela zajímavý. Takže zkusíme výrobu a bude to jako samozřejmě tady nějaká loď. Vím, že to bylo jakoby spousta různých dílů té jedné velké lodi, co to je. Katapult, děláte legraci země, co je tohle? Sedadlo spolujezdce, to snad ne. Tady se totiž dělat ty auta, jasně, to je pravda, auta. Mhm. Co je tohle? Energetický pracovní stůl. Na to se podíváme někdy v nějakým pozdějším díle, jak se pracuje tady s energií. Sáček na rostliny. A to je taky věc, kterou bychom mohli. Inventářový kontejner. Aha, to buď z kůže, nebo z látky. Wow, máme nějakou látku, že bychom si udělali sáček na rostliny, protože to bude asi fungovat úplně stejně jako sáček na ty semínka. Ale ne, pardon. Látka tady není. Kde jsme ji nechávali? V sudu? Máme vůbec nějakou látku, nebo jsme ji všechno spotřebovali? Spotřebovali jsme ji, musíme si utkát novou látku. Ne, moment, tady by to mohlo být. Ne, tady máme jenom přízy. Ale to nevadí, ona i příze se nám bude hodit. A teď nevím, jestli náhodou nepotřebujeme 9 kousků příze na jednu látku. Nepotřebujeme jenom 3, takže si vyrobíme takhle 2 látky. Super. To musíme ještě nějak trošinku poladit tady tu věc s tou přízí a s tou látkou. Kde je tady len nějaký? Nevidím žádný len v okolí. Dáme dole? To vypadá kolonovitě. Jo, to je len. Takže já ho vezmu a začneme si ho množit, ať nemusíme běhat někam daleko a trošku si uděláme nějaký látky. Já jsem vzadný, že na plachty a na loď budeme potřebovat hodně látek, takže to bude velmi, velmi důležitý. Každopádně, potřebujeme teďka loď. Tohle je ta malá loď, kterou máme vyrobenou, ta nám kotví na druhé straně ostrova. Buď vy tady banditu v klobou. Jo, to je dobrý. Jo, a to je jasně. Tak, tohle potřebujeme. Velká loď a loď. Jaký je rozdíl mezi velkou lodí a lodí? Každopádně asi jako spousta prken si myslím, ty brďo. Velká loď potřebuje mnohem víc prken a hřebíků než normální loď. Máme tady tuhle tu malou, pojďme se soustředit tady na tuhle tu normální loď. Bude mi říkat, tohle je malá loď, tohle je normální loď a tohle to bude velká loď. Loď, ok, dobře. Uděláme tady tuhle tu normální. Budeme potřebovat kladivo, nemáme nikdy žádný kladivo. Tady máme kladivo, ne? Co to je zase za halus? Jediný, čeho máme dost, jsou hřebíky. Takže vyrobíme prkna, těch by mohlo být docela dost. Potřebujeme ještě 19 prkno a my nemáme žádný klády, jo. Ale vůbec kláda. Už nemůžu vyrobit, jo, já nemám pilu. A když se koukneme na to, jak jsme na tom s tou látkou a mezi tím si vyrobíme ten váček. Tady ne, tady můžeme utkát koberec, to nechceme. Jak se to jmenovalo? Váček? Sáček? Sáček se to jmenovalo, opravdu to je sáček. Potřebujeme tady ten a nemáme šitíčko, protože to jsme si odložili tady sem, pokud se nepletu. Jasně, tady máme šitíčko. V tom vzduchu můžeme vyrobit sáček na rostliny. Takže vyrábíme. Máme ho v inventáři? Máme, super. Stejně jako ta krabička na ty semínka nám tady nabízí spoustu slotů. Takže my tam můžeme vlastně dát len. Jo, paráda. Tady máme hledík. Co dál bychom tam mohli dát? Aloe vera, to tam dávat nebudeme. Wow. Tý máme dost. Mohli bychom se zamyslet nad tím, jakou kytku bychom si chtěli vzít sebou. To by bylo super, kdybych jsme to měli v těch předchozích misích, kde jsme měli tam ten tu mrkev a ten čilský hledík a takový v té zahrádce, který jsem tady ještě neviděl. Každopádně, bohužel to máme až teďka, ale to nevá. Uvidíme, co tam dáme. Máme vyrobený sáček, který bychom mohli mít vyrobený kladivo. Kladivo je hotový a vyrobíme si tu pilku. A začneme řezat polena a začneme
vyrábět loď. Takže, když to vezmu ještě jednou sem, loď, tak budeme potřebovat vlastně prkna a klády. Klád potřebujeme 50 dohromady, máme jich 27. To znamená, v tuhle chvíli my rozhodně nemáme na to, abychom postavili celou loď, takže potřebujeme nakácet nějaký stromy. Tady jsou malý semenáčky, které jsem zasadil. Tady takhle rostou, ale ještě nevyrostly. Takže já se si pustím sem, tady do toho kácení a uvidíme, kolik toho nakácíme. Tady ten krab tady pořád jako obšlapuje. Oh. Wow, viděli se to, on normálně ohnul tu kukuřici, tak to je hustý. Sisina hladový, takže jí dáme najíst. Bude to chtít dvě pořádný porce, abychom ji zasytili. Pořádný porce pečeného masa. Tu správnou flákotu, proč tady je takhle pryskyřice a co to je? To je spací podložka, aha. Jak já už tady spím takhle na té posteli, tak jsem pohodil tady spací podložku, kterou nepotřebuju. Měli bychom mít hotovou pilku, nakáceli jsme spoustu dřeva. Takže nevezmu, protože nemám místo v inventáři. Zkusíme se něčeho zbavit. Kořen kurkumy, ten asi nepotřebujeme mít teďka u sebe zrovna. Tady bude nějaký volný místo. Tak, co dál ještě nepotřebujeme? Tuška. Tuška je rozbitá. Hřebíky potřebovat budeme. Máme kovový kladivo, takže nebudeme potřebovat vlastně tady to kladivo. A to by mohlo být docela v pohodě, teďka si myslím. Takže, výroba. Nepotřebujeme tu pilku pořád ještě. Takže, beru si pilku. A musíme vyrobit prkna. V tuhle chvíli máme kolik prken? 31. Koukneme se ještě jednou. Tam na tu lotí bylo třeba 50. Jo, já jsem, na to si musím dávat pozor, zase jsem byl tam v té kovářské výhni a nenabízí mi to tam k výrobě tu loď samozřejmě, protože proč. Klád máme dost a potřebujeme teda 19 prken, takže já se kouknu takhle na prkno a máme tady prkno, můžeme jich vyrobit 330, to je docela v pohodě. Kláda 66 z jedný potřebujeme, kolik vyrobíme takhle na jeden pokus prken? 5 prkno, 5, 10, 15... 20. Teď bychom teda měli mít dostatečný počet prken a dostatečný počet klád. Takže vyzkoušíme to takhle. Je to tak? Podívejte. Loď, velká loď, nebylo to předtím naopak? Je to trošku zvláštní. Já možná se běhnu, ne, takhle to dáme postavit. To bude velká loď. To bude obří loď, doufám, že nám neodplave. Vidím, že tamhle má kotvu, tamhle má dokonce kormidlo. Zkusíme si to zase pootočit nějakým způsobem. Jak to budeme rotovat? Takhle. To by mohlo být docela dobrý. A když ji dám takhle na vodu. Hups. Ale jo, to vypadá docela dobře. Teď teda možná jsem měl dát kousíček dál, teda to je pravda. Když pláme se nahoru. Tak. Super, paráda. Máme naši první velkou loď. To je zajímavý, musíme ji trošku doladit. Pak ovarající kotvu. Teďka jsme zvedli kotvu a teoreticky bychom jako měli kam si plout. Ale nemyslím si, že bychom teďka jako někam odpluli. To není tady žádný žralok? Velmi nerad bych skončil neslavně v tlamě žraloka v tomto chvíli. Tohle je kotva spuštěná. Jakoby dolů. Tady zkusíme vytáhnout. Wow, zafungovalo to. Ale nejspíš jsem udělal něco špatný a tu loď jsem měl asi kousek posunout ještě, to jsem úplně nečekal. Já můžu třeba nějakým způsobem jako pracovat s tím dnem, že bych si tak vybavil lopatu. Jde to? Nebo jenom si jako hraju s vodou? Fakt to funguje, dobře. Teďka jsme vlastně vydlabali nějak trošku hlíny, trošku země, aby naše loď nebyla chycená takhle jakoby na břehu. No, nevím, jestli se nám to úplně jako daří. Možná, že jo? Co, jak to vypadá? A furt tam jako visí, to je jaký zvláštní. Ne. Wow. To je, kdybych jako nakládal tu vodu a ne tu hlínu. Počkej, dělám něco jako strašně špatně. To nejde takhle. Víte co, asi to necháme takhle jakoby v tomto chvíli být. Já tam zkusím dodělat na tu loď ty ostatní nástavby. Tam přijde určitě jakoby jedna nástavba dozadu, jedna dopředu, takže
Příď a záď, to jsou takové jakoby vyšší. Potom nějaký stěžeň s nějakou plachtou, možná nějaký zábradlí, teďka úplně přesně nevím. Zkusíme se na to podívat v příštím dílu. To byl takový základ toho, jak se staví loď. Takže postavili jsme si normální loď, která ještě není úplně hotová, je to vlastně ten úplně první díl. Musím vymyslet, co uděláme tady s tímhle s tím, to je takový hodně zapeklitý teda. Co to je tady, nějaká písek? Naštěstí nemáme dost místa v inventáři. Mě trošku trápí tohle toto. No, běž, kousek. Jako vypadá to, že by to mohlo zafungovat. Já se s tím budu trošinku hrát. Vymyslím, jak vyrobíme ty zbývající části té lodi. A v příštím dílu si dokončíme tady tu loď. A podíváme se, co máme tady kolem koukolem, jestli tam nebude mít nějaký pěkný biom nebo něco takového, abychom se posunuli dál. Tak jo, jsme na konci dnešního dílu. Já doufám, že se vám Violence pořád líbí. Napište do komentářů, co si o tom myslíte, pokud chcete, abych udělal něco speciálního, zvláštního, něco, co jste ještě nikdy jinde neviděli, tak mě dejte vidět, já to vyzkouším. Každopádně budu rád za jakýkoliv koment, like, odběr, znáte to. Ať uděláte cokoliv, tak se na mě mějte fajn, hrajte dobrou hru a uvidíme se příště. Zatím čau.